Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u dalšího pokračování série Film Focus, pomocí které vám představuji zajímavosti z filmu a seriálu. Dnes budu mluvit o velmi známém válečném snímku Bitva v Ardenách z roku 1965, ve kterém si zahráli například Henry Fonda nebo Robert Shaw, a který popisuje nejen události na sklonku roku 1944, ale také jednu z nejznámějších bitev druhé světové války. Hned na začátku je dobré si říci, že snímek Bitva v Ardenách má celou řadu reálných návazností na druhou světovou válku. Jak konkrétně? Například premiéra filmu, která se uskutečnila v Hollywoodu 16. prosince 1965, byla naplánována přesně na 21. výročí zahájení bitvy v Ardenách. To ale není zdaleka vše. Hlavní vojenský poradce filmu, generál Meinrad von Lauchert, byl za války velitelem německé 2. tankové divize během skutečné bitvy v Ardenách. Držitel železného kříže s dubovými listy dokonce se svou divizí v době, kdy se ofenziva zastavila, dosáhl nejhlubšího proniknutí na území ovládané spojenci některou z německých formací. Obrazové věrohodnosti filmu jistě pomohla i přímá zkušenost s druhou světovou válkou, kterou měl v té době za sebou producent filmu Milton Sperling. Osobně totiž sloužil v jednotce válečných dokumentaristů a viděl na vlastní oči například bitvu o Iwo Jimu a boje s japonskými jednotkami. Bitva v Ardenách je film, který se dnes řadí mezi válečné klasiky. Přesto tvůrci sklidili i kritiku. Navíc od nikoho menšího než od bývalého amerického pětihvězdičkového generála a 34. prezidenta Spojených států Dwighta Eisenhowera, který během druhé světové války velel spojeneckým expedičním silám v Evropě. Film měl za příliš zjednodušující a historicky nepřesný. Možná mu vadilo, že se díky filmu zdá, že samotná bitva v Ardenách trvala jen několik dní. Ve skutečnosti šlo o sérii pokusů o německou protiofenzívu, které se protáhly na něco málo přes měsíc. Je pravdou, že válečné filmy prostě nemohou být vždy zcela přesné. Například, když potřebujete před kameru dostat funkční tank Tiger, nemáte šanci, i když máte v kapse miliardu. Před samotným natáčením totiž filmaři řešili, kde získat legendární King Tiger. Vypůjčit si ho nikde nešlo. Nakonec se ve filmu místo německého těžkého tanku prohání americký střední tank Patton. A to není vše. Tvůrci nesehnali ani americké Shermany, které nahradili lehkými M24 Chaffee. Když se filmařům nepodařilo sehnat příliš německé techniky, alespoň se podařilo sehnat dostatek Němců či německy mluvících herců. Jedinými, kteří ve snímku hráli Němce, ale narodili se v Británii nebo v USA, byli Robert Shaw, Ty Hardin a Barbara Werrell. Co se střelných zbraní týká, tak část německých jednotek byla vybavena klasickou pěchotní zbraní K-98 a první útočnou puškou na světě STG-44. Oproti tomu Američané byli vyzbrojeni prvními samonabíjecími puškami M1. Celkově byli filmaři velmi produktivní, protože snímek Bitva v Ardenách byl natočen, sestříhán a spatřil světlo světa v kinech za pouhých 8 měsíců. Neuvěřitelné. I přes krátký čas na natáčení si produkce dala práci s některými maličkostmi. Například malé tanky na mapě v německém velitelství byly modely v měřítku 1:87 od společnosti Rocco Minitanks, vyráběné v Rakousku. Německá armáda skutečně takové malé modely používala při válečných hrách. Nicméně šlo o jiné modely, protože Rocco Minitanks vznikly až v roce 1960. Dnes už firma vyrábí hlavně modely vláčků. Na reálných základech stojí scéna, kdy Američané používají palivo jako překážku proti blížícím se německým jednotkám. Takováhle událost se stala během skutečné bitvy v Ardenách, kdy belgický prapor střežil sklad paliva, které nakonec zapálil a donutil Němce ustoupit. Pokud vám něco ve filmu přijde povědomé, máte excelentní smysl pro detail. Některé scény filmu byly totiž natočeny na pobořených kulisách historického velkofilmu Pád říše římské z roku 1964. Snímek určitě vykouzl úsměv na tváři zejména Robertu Shawovi,
protože za svou roli německého velitele obdržel 350 tisíc dolarů, což je více, než si do té doby vydělal za svou hereckou kariéru. Dnes by se přitom jednalo o bezmála 3 miliony. A jsme na samotném konci. To je vše ze zajímavostí z filmu Bitva v Ardenách z roku 1965. Určitě se na tento film podívejte, pokud vás jenom trochu baví válečné filmy. A opět, jako u předchozích dílů, samozřejmě budu rád, když se podíváte i na další díly ze série Film Focus. Opět vás vyzvu, abyste do komentářů napsali svoje tipy na filmy nebo seriály, a nemusí to být přitom jenom válečná tematika. Jaké byste viděli rádi v dalších dílech této série? Jedinou podmínku, kterou si zatím držím, je, že takový film nebo seriál mohu sám někomu doporučit, to znamená, mám jej za kvalitní. Dobrá, budu se těšit na vaše komentáře, budu samozřejmě rád také za lajky, které potvrdí, že se vám toto série líbí. Samozřejmě, pokud jste tady nový, tak určitě neurazí mě ani odběr, případně odběr se zvonkem, ideální. Děkuju moc za pozornost a budu se těšit u dalších dílů série Film Focus.